Ředitelem závodu je Radek Lano, učitel, sportovní učitel ve Velické Masarykově škole. Radku, jak tento ročník vypadá z pohledu sportovní ředitele? Je dobrá. Ostatně máme teď možnost vědět, že starší žáky to mělo gradaci 150 cm, celkem úspěšný pokus a doufejme, že u starších žáků se nám taky podaří nějaký dobrý výkon. Jak je to s tím ročníkem? Ročník máme zatím braný 14. oficiální ročník. Takže to je od té doby, jak nastoupil do funkce? Já jsem převzal agendu po té, co jsem měl, že rok předtím byl 7. ročník, takže já pokračuju dál v tom a tak to bylo řečeno. Takže před výsledkama starších žáků je jasné, že bude na bedně stát, kdo? Už to víš, asi to. Měl do Vydružstva Uherského Ostrohu a Velká nad Veličkou a toho třetího to není jasné, uvidíme. Tak, děkuju. Ani zač. Tak jsou finalisté tady. Josef Šurkala. Kolik máme už závodníků, starších žáků? 23. 23, díky. Kolik skočíme? Málo. Jak málo? Kolik máš rekord? Kolik máš rekord? 155. Nemáš kolik? Ty jsi dlouhý jak Eiffel. Vlastně, já kolik? Většinou aspoň 60 určitě. Já jenom 153. Ej, já jsem vás neviděl ani pamatuju. Základní výška 135 cm. Začíná se na výšce 135 cm. Mě tady zavazat. Oh!
Kolik tam máš svůj osobní rekord? 165. 165? Rekord máš také 165. Dneska ho překonáj, ne? No asi jo. Budu doufat. Jak se jmenuješ? Mikulka. Celé jméno? Petr? Mikulka. Tomáš. S kama? Ze Strašice. Jo, díky.